Poďme si schovať pod nieka... No, nemôžem, dívej, za ona zase s náma vyjebáva. Slez z toho dolu. Jsi úplne nahoru, nahoře. Borci ti môžu takhle smrknúť, vole. Musíme ten energetiáku Vidíš vidím, je jestli niekde? stojím. No jsou těch 120 před náma, když se díváš na ten shooter, myslím si, že jdou sem. Za náma Dívám se niekto. na okáčko. Sú tady, sú přede mnou přímo. No. Dobrá groza. Píčo, to bylo. Teď se dám. Typl? Oba dva sú dole. Aha, ty Za píčo, náma, to je vole, pravda. borci. Nevidím, odkud to jde.